říkal on jak předec. Ale já čekám, on jede jak posraný, on asi taky čumí, vole, co děláme, víš. No mi si říká, co to je za dva dementy, vole, tady. Ne, asi, jo. Ale do areálu klidně věď, jestli bude otevřený teďka v sobotu. Nebo tady je po pravý straně parkoviště takový plácek. Kudy se vyjíždí do areálu? Tamhle za tu zastávku někde bude. Jo. Tady je buď plácek napravo. Zkusíme dovnitř. Tady, ne. Anebo tady je vjezd. Aha. Tamhle někde kamenictví, jak je vepředu, tam můžeme nechat auto. Nebo tady kdekoliv, tady někde prostě v tom. Tamhle závora, se nedostaneš takže rovně. Ale ta Amerika tady nalevo. To musím natočit, ty vole. Tohle. No, ty vole. A kůň, vole. To je už... Tady je to kamenictví. A makaj. Makaj, no. Většina musím nebrát, dělí nikoho. A tamhle už taky nemůžeš jet. Jasný. Tu káru musím zabrat potom. To je dobrá. Tak jo. Kudy to vezmám? Půjdeme ze zádu, jak jsem ti poslal tu potku. Tamhle vzadu jsou kamery. Tak, tudy nejdem. Tady baráky. Rozpadlý, ale mají plastový okna, super. Tady trochu Amerika, hoši. Amerika. To je dobrá popelnice. Ale jo, vevnitř. Semiš, nebo co to je? Wow. Dobrá kára. A tamhle to nás dneska čeká. Má kolem 50 metrů. A už se tam nahoru těšíme. Teďka hlavně nenápadně lidi. Ta-da-da-da-da. Dobrý. Jdeme si vylít na komín tady. Jo, to není náš komín. Jo. Spadněte. Co to jdete točit do a skákat si? No, ne, skákat ne, ale jdem tam vylít. Na výhledy nějaký tady. Jo. Po Praze. Jo, dneska to bude dobrý večer. Jo, dneska jsme byli tady na tom velký. Na Radlický, ten má 112. Tady za kopcem. No, tenhle je malý, ne? To má no, nevím. 50 bude mít. No. Na podobném jsem byl už na Černáku právě. Já bych to asi nedal teda. Snad to půjde, no. Snad to tam bude dostupný. To je v areálu nějakým. No jo, mají tam teda nějaký ty, jo, jako nevím, kamery tam mají nějaký, jo. A mají tam nějaký houkačky, takže to, no, jako senzory nebo co. No, je to zkoukneme. A... tak tam jako ta brána není, jo, ale nevím, jestli to, jo, jasný. Nevím, jestli to je z baráku přímo, nevím. Dobrý. To uvidíte. Ale dá se asi půjde zase, vnitřkem to je asi super. No, že nás někdo neuvidí. No ne, ale to je pocit mezi těma jo, třema hmotama, že jo, tady jako šílený. Tak jo, zatím. Jo, jasný. Tak, co pak to tady máme dále? Že to je v areálu, ale že by to, že tam jsou kamery kolem dokola a že tam mají nějaký poplašní senzory nebo co, čile pohybu, ale že ten komín by neměl být v tom areálu, kde je to zabezpečení. Že tam ještě nějaký předareál nebo co, nějaká brána, která je otevřená.
takže by to mělo být v pohodě. On tak blbě koukal, víš, tak jsem radši, protože vole, koukal, co tam děláš vzadu, tak jsem musel navázat konverzaci. Jo, vole. To je pořád já právě, protože jsem tam šel, že jo. Ale ty vole, to bude asi nejkračší. Koukej, hele. Ten strom tady je. To je kulisa. Kulisa? No. Dokážeš, vole, na to vylíst? Ne, to je z polystyrenu. No to je jedno, dokážeš na to vylíst? To vážně, to bude super, ty vole. Koukej, hele, tady to máš... Aha. Tady máš normálně vnitřek. Já tomu rozumím, ty vole, ale... Na to neléz. Proč ne? To zdemoluješ. Jako ono to má jako železnou konstrukci vevnitř, ale... Počkej. Tady ty šutry jsou pravý, ty vole, to je dobrý. Pojď z druhé strany. Tam je cesta. Jo? Z komína se nekouří, vole. Tady nějaký prase. Taky skládka. Ale rozvodiče to má venku, ty vole. Schozený. Z druhé strany to je otevřený, ty vole. Jdeme se podívat dovnitř. Já se jdu podívat dovnitř, lidi. No nic. To je nějaký feťácký doubě, vole. Tam nejdu. Vy mě zabudali. A zůstá, až tam budeme. Ta teplárna bývala, vole. Ale je to dobrý. Já už nefunguje. Že to je vnitřkem. Pocit takovýho bezpečí, vole. No i když lezeš do prostoru. Já mu dám čidlo pohybu. Brána tam je... kurva. Zavřená, vole. Tam je, ale jestli dobře vidím, tak vedle ní není plok, vole. Není, no. Kamery tam mají, ale až vepředu. A my polezeme tam a koukám. Tady z té strany, takže na nás můžu velký hovno. Wow. Snad. Tam plok, vole, asi je. Není. Já budu. Ty vole, každopádně to je výška. Tak já jdu na to. Počkám na tebe nahoře. Už tady je nádherný výhled. A to jsme teprve 5 metrů tady. Jo, sluníčko nám taky přeje. Chvilku nahoře počilujem. Jsem si měl vzít karimatku nahoru. Je to dobrý. Teď jde krásně vidět ten most přes to údolí tady.
Jdeš? Tady v tom areálu jsou akorát dvě kamery. Tady na rohu téhle budovy, ale směrem na techniku. A tamhle na té budce zeleno-žlutý, tam je taky sloupek s kamerama. Ale máte tam taky techniku a materiál. Teď jsem se uvařil na ruce. Docela. Paráda. Jsme tu. Kurva. Jdu si vás přendat na druhou kameru, tahle se mi zamlžila. Keška tady je. Koukej. Jo, to koukám. Tohle toho tam je. Třetího 7.2019. 2014. Já myslím, že záběry na jedničku. Vypínám kameru a lezeme dolů. Škoda, že není teplejš, no, nedá se na tom sedět, na tom železu. Kurec, tím je pálili ruce, ty vole. Mě taky. Když jsem les nahoru. Taky pálili. Ha ha ha.
Tamhle ještě zabereme ten obrovský viadukt. To má tak 2 kilometry. Jinak za náma je Praha. Tady je velký dostihový ovál. Tamhle se točí do kolečka jak křečci. Ty koně. To vidím poprvé, tak mi to přijde vtipný. Tamhle jsou 4 ohrádky a v každý jeden kůň. Tamhle se točí do kolečka. Tamhle je další kolotoč pro koně. Tamhle zrovna 2 běžej. A nejsem si jistý, ale v létě, kecám, v zimě, je tady udělaná běžkařská dráha kolem dokola. Navazují tady sníh, když není, a jezdí tady na běžkách. Tamhle jsou zaparkovaný ty mikrobusy vzadu, co vozejí turisty po Praze. Teďka není kšeft, tak to tady stojí všechno. Tamhle jsou 3 jeřáby, ty by taky nebyly špatný vylíst. Komín, komín. Za náma komín, komín ještě. Je tady toho dost. Škoda, že to je v údolí. Kdyby ten komín tady ten byl tady nahoře, na tom kopci, kde jsou opravdu asi zazobanci jenom, který mají tady výhledy na Prahu. Někde nahoře bydlí i Leoš Mareš, myslím, nebo bydlel, teď už bydlí jinde. Tamhle někde nahoře, na kopci. Se kouknu, jestli už je ládě dole. Jo, už skoro je dole, zabere mě ještě dronem, jak lezu dolů a my jedeme ještě na nějakou akci možná, jo? Tak zatím čau. Kolik stojí? Vole. Já vždycky přemýšlím nad tím, když jdu dolů, jestli jsem tam něco nezapomněl. I když jsem se koukl. Je pak úplně jednoduchý, že jo, vylezeš nahoru, vole, no. To jo, ale už jenom v tričku, vole. Už teď vylezá krásně sluníčko. Teď jo, no. Ty vole, to nechceš tím bát.